Si vyměníme nástroje. My jsme už jediný soubor vlastně i s pražskými tamburaši, který vůbec na ty staré nástroje hraje. Jo? Na Balkáně už jsou jenom v muzeích nebo na nějakých přehlídkách, takže my když tam přijedeme, tak jsme pro ně jako atrakce. Ale zase ten vývoj se nedá zastavit. Ty nové tambury mají mnohem větší možnosti. Taky na ně hrajeme už jiné skladby, protože to, co jste slyšeli, to je opravdu původně ta tamburašská hudba, která byla původně koncipována jako promenádní, čili hrála se na různých slavnostech a podobně. Kdežto teď, co zařazujeme vlastně na ty nové nástroje, tak to jsou buď filmové melodie, populární melodie, uslyšíte už mnohem více zpívaných věcí teďka. Takže teď vám představíme ty nové nástroje. Možná jste si všimli, že já jsem si basu nevyměnil, ale táhnout 3 auty 2 basy by bylo jaksi nepraktické velmi, takže já už hraju na to nové berde, ale normálně na koncertech hráváme i na to původní. Nechce si to uvést, vzala mi mikrofon, tak mi ho teď dala. Martina vám zaspívá krásnou slovenskou píseň, kterou možná znáte z podání Hany Hegerové. Text napsal Milan Lasica a jsou to její slavné Čerešně. Ako mladé děvča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Ubránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadívá uprene, ako tie čerešne, budete červené. Keď sa na vás šuhaj usmeje pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka prihúzka. Nič vám nepomôže zelená halúska.